Wow. Už se točí. Už se točí. Asi... to asi neslyšet. A voci. Já slyším vlky ještě. Ahoj vás ze Zelenářem, zdravíme u dalšího dílu, který přímo navazuje na ten předchozí, jak jsem to tam ukončil, tak hnedka samozřejmě pokračujeme. Jsme stále na letišti a jdeme rozjet pecky cecky. Dobrý. Já? Tohle ty máš dobrý outfit, vole. No ale... Já ty jsi to myslel v vozovku, tam to máš rozstřílené a já vypadám, jak když jsem utek spoutit, jo. Musíme něco jít, ježíš, jdeme lutit, pane bože. Ty ba... Přímo u mě. Vidíš ho tam? Spíš ke mně. Je to v tom, jestli v tom baráku, tak tam nevidím. Ne. To běžá, já nevím odkaď. Mám ho zkusit, nebo na to srát? Ale... Ano, jsem na to. Jo, ty vole, už na mě mířil. Na, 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 na. Jakože v pohodě. Si lezu tady do baráčku. Tam, on tam prostě klečí, no, míří. Viděl jsi ho? Na tebe vyzraju, vole. Okej, rádo bych chytrák, vole. Nech měl granát. Nech měl atomovku, jak už je mrtvej. Já už utíká pryč, vole, vidím ho. Teďka běží tamhle. Jo. Vidím ho, ale mám zastavit. Zdrhává, zdrhává no, masivně. Ale to musel nakoupit, podle mě, ale... Myslím si, že jo, jednou dostal, protože se jen tak zastavil. Jo? Hm. Já tam zkusím teda naběhnout. Já mám, že mi to tady vylutil, že jo, ale to se mi nemusím chodit. Jak se změní náměr, nevíš? Page up, page down. To bylo. Ty vole, tak mám pro tebe luxusní tepláčky. Že budeš hodně maskovaný. Tam Big běží někam do prostřed pole. Tak já tam ani nemusím chodit, vole. Tam teďka vystrčím hlavu a koupím jí, že jo. To je prostě ti úplně zbytečný, no. Tak já jdu ještě zkusit lutit ty vete, ale... Amigo, vole. A to koupil, no, si myslím. To je jenom na něj kašlím. Už se nevrátí. Vím, že mu tady vybral, no. Mě bejka mi se neběžel nikdo jiný někde. Takže samozřejmě to asi bylo slyšet. Zombíci běží jako pryč. Airdrop. Ach jo, no. Tak já zkusím ještě tamhle budovat dál, ale... Hm. A ti jdu hledat, jak já tady budu tak probíhat, aby ti najíte kalaty. Ještě ti dám ty, co jsem našel, a pak ještě budu poběhat. Já, tady ty body jsou super, ty jo. Já jak jsem si snížil ty detaily, tak na tu dlouhou vzdálenost je to celkem pohodička, je vidím ty lidi. Tak hlavně ti ji nezobrazují keře a takhle, že jo? To zobrazují, ale víš, tak blbě. Já tak možná taky udělám. Tak většinou mají ty týpci, že mají detaily zkreslený. Mají, jasně. Jasně. Všichni mají kontrole. Za mnou, jo? Jsi za mnou? Jo, u tebe. Vole, já jsem. Měl zase zkoumovaná, víš. Klid. Počkej. Kde jsou vole ty kaloty? Já jsem je nevzal? Aha. Teď jsem vybral. Teď vím, počkat, já úplně nechci stát, jako. Tady, jo. Teplákové kaloty. Ještě mám teplákovou mundu. No, tak hele. Teď ti bude ladit. Budeš maskovanej. Asi si s dovolením nechám ty. A oni já jsem sundal, když se to si nepůjdeš na tu. Vůbec nevím, vůbec jako nevím odkaď ty vole ani. Na trhu, no. Cože? Na trhu. Vůbec jako nevím odkaď. Já jsem se zastavil tam, ty, tam byla mrtvola. Jsem se zastavil a... Hejbal jsem se na místě teda jako, ale stejně mi dal. Nějaký ty budovy, vodí se na ty vysoké budovy, jestli někdo jde na střeše, protože... Já jsem to neslyšel ráno, ani to je nahoru. To má tlumit, že jo? Uiii.
A ty vole, Dirac, ten si pro mě došel jakože... Féra. Jako nikdo pro tebe si došel, jsi mrtvý, a jo ty vole. No jasně. Dorazili jsme. Ježíš, tady umřem. Dorazili jsme na krásnou, prosím tě, proč? Teď tam jdeme jako přátelsky, ne? S nožem v ruce. Hello. Tak když stojíš a dáš jenom ten pravej s tím nožem, tak vypadá jak CS-ko, ty vole. Ale v CS-ku bys ho měl ten nůž fialový a stál by 2000 euro. Tady prodám, prodám Daisy nůž, ale rychle. To jo, ale to jsi mi slíbil nůž vlastně ještě v CS-ku, ale teď si vzpomínám matně. Chceš? Jakože... A já to nehraju, ale si dělal mám jich dost. To vůbec není problém, to není problém. Nebo v dotě, vole, okej, už. Tak jdeme na to. Wow, počkej, musím se podrbat. Je to úplně vhodné místo, ale... Nedá se nic dělat, co to tady je, to je žlutý. Vykopat žížel, aha, dobře. Nic to není v tom hangáru, jenom těch stanů. Jdu do těch stanů tady. Hlavně najít aspoň jednu ganu. Platiužeček, tak, už to začíná. Už se to rýsuje, už tady píšeme dějiny. Mám ganu. Ještě až ji seberu, tak to bude ještě úplně. Bacha, musíš si dát R-ko, jo, většinou jsou vybitý. Co to je, ty vole? To nemá hlaveň, ta moje zbraň. Honey Badger, vole, to je ten. Mám. Jak se jmenuje ten bílej? Ne, medvěd, vole. To zvíře bílo-černý, vole. Da. Ha? Da. Zase ty žluté Nike. Já si myslím, zpět... že tady to bude střílet, jako upřímně. Mně chybí hlaveň u té pušky. Ne, bude takhle. Ale jako úplně nepotřebuješ hlaveň, jo? Jak to, že tma je? Nevím. Ale teda hodně padá. Myslím, že asi půjdem pryč. Padá rosa, tak. Nohama stírá. Ty vole, co helmu ještě, když tak to ty asi taky, ale... No ne, ne, heavy plate, nazdar. Hysterie. Jo, easy peasy. Já nevím, co jsi prošel a co ná, no. No tady všechny stany jsem prošel úplně. Takže jdu za tebou. Easy peasy, dejte zadarmo nákupčíky. Já myslím, že to moje zbraně nebude střílet, já jako potkám s mačkem tomu udělat svak. Já se rozplakám. Nemá další zbraň, OK, ta už má i hlaveň. Píšeme historii. Ty ono to je strašný, co to je? To je jaký klacek s zásobníkem, ne? Ty vole. Hlavně ne. Mám modrou, no. Modrá blue card key je inactive, ale nevím co to znamená, ale to nevadí, beru ji každopádně. Aktivní. No tak to jako, jsem se taky přeložil, děkuju. Jako. Ani zač, ani zač. Activate for more info. Teď už se mi tady chce běhat o trošku míň. A je už světlo, jo? No navíc mám tu kartu, že jo. Je světlo. Je světlo, no. Pozitivní. Vychází jak svým slunce. Další gana, ale už ji nepoberu. Musím něco zahodit, ale... Tady to je shit. Tady to potřebuji zásobníček. No nic. Skoro bych se zdekoval, tě. Takže karta nám pak bude fungovat do bunkru. Pravděpodobně teda to musíme zjistit. Když neumřeme, tak na to přijdeme. Letí letadlo nebo něco? A co jen? Musím se podívat. Jo, věc. Letadlo, Hercules. Co bylo? To bude drop. Jako nic. To nebude hráč. To bude jako... event.
Nevidím tě v partě. Já to bylo také ne. Zatím. Jo, už tě vidím. Ano? Máš jasný nějaký to písmenko a no, ty vede letadlo jak... Jak kjáva. Čau. Naletí k nám úplně. To je ne, no, ale mohl by nás vzít. Do toho. Co? Zpravu tím na serma to. Však drž se tak zpátky a to proběhne. No mi řekni, kde jsi byla, kde na. No byl jsem jenom tam, kam běžíš. Jinde jsem nebyl. A? Ká do těch žlutých. No to byl. Nějaký skoup? Bohatý pek asi? Ne, to je zombík, ty vole. Fuh, sorry. Jsem mu tak zahlít, ty vole. Skoup mám. Ty chceš? Spíš, že bys si někde vylezl. Bude zmys, značko. No, kde je tady úplně vylezat, ty vole. A já jdu dáme na kopec, no. Někam. Už to po nás nejde lítat, ale respektive po zeleninářovi po mě zatím nic. Tam cvaklo, ale s kama. Tady, kdo by tady po tebe střílel, ty vole. Já jsem si šel jenom vystřel, jenom to prostě dopadlo. No jasně, no. Ale jakože... Ani nevidím... Odkud, buď to někomu běžíme do pušky, nebo nevím. Ano, no, jakože to uhel. Si... To nebylo přímo po tobě. Myslím si, že to byl po mně. Ale já jsem byl... Z této strany jsem byl za barákem, takže no, právě, z této strany bych nemohl. A takhle. Okej. Okay. No, to tady jazdem do kopce a zdrhneme. Když máme tu kartu, asi bojím. No. No já jsem mohl svíst, ne? Friendly? Asi. No, ten lehce padá, mně přijde tu týpek, vole. To jo, no. Ne, tam je helipad, ale. Co, ten, kouří... ten s tím teda hodně to... praštil. Moc se netrefil, ale ten helipad teda. Začátečník. Výhoda první osoby, když chceš pít a koukat se na někoho, to moc nejde, vole. Ano. Kumar letí, zdravíme Kumara. Co to? Co to? To týpek nebo co? No on si tam vole z toho udělal stánu, z toho vrtulníku. What? Zase to vrtulník. Hello. Nic na vaš přátelskou konverzaci. No rád bych se zeptal, co je modrá karta jako. Waff, dust wave. Nemůžu, protože to je toho pána. To by mě zabil, kdybych mu to šlohnul. Žeš. Hello. Are you deaf or what? Ahoj. Co? Ale tady byl. Tady byl ještě jeden týpek. Hasta maňána. Ach jo, ty vole. Aplikativní. Jo, stříle, to by vám šlo. My jsme se zelím, teďka jdeme, máme tu modrou kartu a jdeme už. Tak třeba tu v okruhu 5 kilometrů nikdo není teď. Jdeme to otevírat, hej. Je hey, to bylo. Hey. Tak zavři. Ty vole, tak jsem tu. Co tady, tady jsou, tady už, tady vzhledy jsou schody nahoru ještě, mrknu. Co se tady děje za hity? Ty vole, jsou nějaký zásobičky. Tady nás to nezajímá, nikdo tady není, tak snad se tady jino nelogne, no. Tak já na to, jo. Nevím vůbec, co se ale s tím děje. Já se bojím, že to bude dělat hrozný kravál, asi bude, že? Použil jsem ji. Insert card. Jo, dal jsem... You may remove keycard open. Wow. Už se točí. Už se točí. Asi... To asi neslyšet. A voci. Já slyším vlky ještě. Dělej verto, vole. Bitcoiny. Ty vole, pojďme. No prdele. No se posedal, co to je. Ta čepice. Co je tohle?
Konkrét mix. Tak mix nás asi... mix nás asi nezajímá. Beru tu... Co be... Počkej, tu vestu si chci vzít, vole. Ber to všechno, já si beru ty boty. No, asi, aby jsme šli. Co to je? Pants a jacket? Aha, dobře, tak já beru všechno. Ale já bych se do toho chtěl převlíknout. A ten batoh, vole, ještě. Ten je moc velký, s tím nemůžeš běhat. No, myslím, že můžeš. Jo, můžeš. Mám ho. Jsem zahodil ten můj zničený. Ne, on není zničený. No, ale tak možná to, v tom případě jako... beru i ten cement. A jenom bych tak... si chtěl přehodit jenom tu vestu, protože jsme trošku víc chráněný. Až si zjistím, kde. Kde je? Krej to, vole. Kde je vesta? Tady není, jo, tady. Leží ti na zemi, nebo? Tohle víš, hop. Já si vezmu tuhle, já nemám žádnou. Ty vole, to jsem nechtěl. Tak si vem, ale zovní věci, to ti nevadí. No. Už ji nemůžu zjít, už mu to vole, sebrat. Tak, okej. No, asi bychom měli jít. A tlumič? Ani ty ne, že? Nějaký, ty jsi tam něco nechal, už jsem to vzal. Tlumič nemám, to jsem prodal tu zbraň špatně. Ježíš, easy, ty vole. Nenechali jsme tam nic? Ještě plechy, ty vole, tak děláš si prdel, on tady nechá plechy. Stavit? Vlci už jdou po mně, musím střílet, jo? Jo. Jdi do baráku, rychle. Tyhle ty 556, co to je, nebo to je nějaký vole zombík, dobrý, už je dole. Co to je za skup, ty vole, jdeme pryč, ty vole. Tady do baráku. No, jdeme, bych šel úplně do prdele, protože pro nás jsou zombíci. A šel bych úplně... úplně do kša. Ježíš, tak to bylo easy, ty vole. Jsem čekal vole. Trošku větší, vole. Very rich. Rich bitch. Co ty zombíci, já, vole. Ten docela vydržel, ty vole. Ta 556 jako moc je to neto. Moc se to jako nezrušuje, když nejstřílíš. Měl bych si koupit něco, co trochu víc štípe. Já jsem vzal to, co snad štípe dost, no. Já ty jsi vzal tu největší štípačku tam. Ty vole, já tady střílím, vole, to. Ty vystřílím flusačkou ve škole, ty vole. Ježišmarja, tak to byla. To bylo dobré. Takže k traderovi, nebo? To nevím. Co s tím, ale to musíme střelit nás, jo, budem stavět tyhle plechy, my tady scháníme plechy, jo. Co teďka před Lejgry pás, ty jsi tam nechal nějakou tu, vole. Takovou, jak kdyby jako nádobku. Tyhle, to jsem si koupil zásobníky, kde to nejdou. Prosím. Já mám celý ten set, ale na co to je? A nic. Měli je přebít, vole, to je docela zajímavý, to bych se docela mohl divit v boji. To mě tady zajímalo. Je to jsou dimmer, jasný, dobrý, tak, jo, dobrý, já jsem jenom viděl. Nechceš tady ten outfit? Asi ne, že? Sci-fi helmet? Jo. Jako celý, že bych to měl. Že budu jako nenápadný na ten. Nechceš dostat hořákem, Adam. Dej mi jednu, vole. Ale ty vole do helmy tak maximálně. No to ne, vole. Tu vole, jak vypadám, ale dobře vypadám. S tou nejtrapnější puškou, co je ve hře, vole. A nejlepší gíru, vole. Ty krávo. Tak to jdeme k traderovi, já tam jdu flexit, vole. Teďka bude další 100 dílů, vole, od tradera. Pray hello, this is my new gear. Ty vole, to je hodně dobrá puštička, ty vole. I want to show you my new gear. Hello, I want to flex. Just wait flex, but... Tam je ten zombík jeden. Tam je, Tam dám. Vidíš ho? Zkus mu dát, vole. Ty hovno nevidím. On tam teďka zašel jako kdyby doprava. Jo. Já se trošku myslím, že jsem nápadnej, vole, tady v tom overallu, ty vole. No, týpek. Kde, Dej ho. Vidíš ho? Vidím, I can see him. Ale já nemám. Ale já když přiblížím, tak mě to seká, prostě. Aha, počkej, tak necháme je to možná vyřídit společně. Víš, vem si to, mě to prostě, ty vole.
Já když to přiblížím, tak takové, prostě nedokážu to popsat. No, mě se to neseká, no. Stanech. Poloautomat, to byla asi nějaká snipička. Jo, tady je, vidíš ho pořád? Mhm, tady. Jo. No. Já se zastavím, jak mu zkusím dát. Ty má jako žlutou ganu, vole. Kolik to je? Co to, nevím. 400 vidíš, určitě. Počkej, jak se zastaví. On nás vidí, ne? Nevidí, dobrý. Textuji, vole. Tady bych mu ho. Ten ví o tom sejfu, no, proto tady je, že jo. Že proto to jsou všichni, že Super. Musím ho sledovat, ty vole. Sleduju, já se mrknu po okolí, jo, nespouští ho z očí. Aha, musím ho spustit, no. Kurva, naposledy byl tady někde. No jo, no, nevím, ale tam jsou stromy už. To jen do hajzlu, nebo? Ho zkusíme vyndat. Tady tam můj gear by snad mohl něco vydržet, ne? Je, už jsou v tom sejfu, no. Pozdě už je. Tak jestli po nás půjdou, tak podle těch zombíků. Ale to jsou, ježišmarja, ať přijdou. My gun is ready. My new flex gear is ready. Ach jo, to je prdel, počkej, za chvilku mě volá automechanik a vole, v tu chvíli oni vyběhnou, vole. Tož? Nevím, mě se jde, že ta gun, když se přiblížím, tak já nevím, jak bych to prostě takové záblesky to jenom dělá. A třeba s tím Eiko Gunna. A když to přibližím úplně nejvíc, tak to jako může být, hele, vidím ho, tady. A to je jiný, vole, to je jiný. Ty po nás úplně jdou, vole. Jo, tři nebo čtyři. Ty vole. Jo, už míří, už míří. Už to letá. Jdeme, já jsem střel vystřelil. On taky, ale. Ty to tam nemá. Ty vole. Brej. Já jsem naštěstí jako za kopcem, no, takže. Oživit tam dát náhodná. No, můžeš. Já dávám, vole, logout, vole, kombat. Tady já si myslím, že mě zabijou, vole. Já jsem žlutej, jo, celý. Ne, to než tam doběhnou, tak ty máš dlouhý náskok. No, já běžím do lesa, no, jako, ale je to 2-7 k traderovi, no. Přes ten batoh je teda fakt nevidím, ty vole, jestli jsou za mnou nebo ne. Já se bojím. Já vím, kde se má spawnout. No, jako, co nejblíž Green Mountain Trader, to zkus. Balota? Já nevím, co tam je rozpawny, člověče, ještě další. Já vydal ten Become Paratrooper a pak máš jednoho nebo druhého tradera, budeš blízko a teleportuješ se, když tak. Tak tohle bylo opravdu akorát, protože ono je 15.23 a já 15.30 musím ten new flexing gun to stálo. Jo, jo. Se musím je pro auto. Takže já doběhnu traderovi a pokračování bude příště, teda možná tam doběhnu, když umřu, tak ale to mě dám. Prostě řekni, že fakt jako... Samozřejmě nahraju. Mám asi dobrý gear a stejně jedničku, no jako. Tak oni mohli mít ještě lepší gear, že? Mm. Měl tu zlatou snipu, vole, tam nebo ze žlutou, jo, vypadají celkem pohrocení, no. No, ale nemají, vole, zlatý armor, vole. To mi každý, vole. Mí zlatou gunu, vole. Jak to chodí? Přižil jsem to do flexit. Srčka, ne, určitě. Zrovna tam někomu prodej ty plechy. I want to sell my plech. Ježiš, ty vole, já jsem říkal, že to uděláme, až tady bude mi lidí, ty vole. To vyšlo. No, tak na půl. Tak. Tak, já už se tady krmím. My jsme teda doběli k traderovi. A tady jsme to zapíchli, takže já tady ukončím i tenhle ten díl. Protože už to má přes 20 minut, ale zase ať vás úplně nenudím, vím, že tam bylo nějaké běhání a tak, ale to nevadí, z toho se nezblázníte, takže my vám děkujeme za sledování, že jste byli s námi a za chvilku přijde zelenář a budeme pokračovat samozřejmě v akci pro vás, já půjdu tady v tom populárském munduru, takže se máte na co těšit. Tak čau a děkujeme.